Dobrý den, dnes vás zdravím ze spodního centra Liberce. Jsme tu kvůli bytu, který je sotva 5 minut chůze tímto směrem. Co je na centru nejlepší? Že máte všechno na dosah ruky. Kavárny, obchody, restauraci nebo školku i školu. Lokalita nabízí zároveň výbornou dopravní obslužnost. MHD, tramvaj, vlakové i autobusové nádraží a přímé napojení na rychlostní tah Libercem. V centru je občas problém s parkováním. To vás trápit nemusí, k bytu patří tyto dvě parkovací místa přímo před domem. A já na vás počkám v podkroví bytě. Rád bych vám představil tento útulný byt 3KK, který díky výměře 85 metrů čtverečních nabídne dvě koupelny, prostorný obývací pokoj nebo kuchyň s jídelnou. Útulnou atmosféru podkroví ještě umocní krabová kamna, která budete v zimě přímo milovat. To nejlepší jsem si nechal nakonec. Na tuhle jídelnu navazuje úžasná terasa. Můžete tu trávit teplé letní večery, ovšem ne jako dnes. Věřím, že vás byt zaujal stejně jako mě. Já se na vás budu těšit na prohlídkách a do té doby mě můžete sledovat na sociálních sítích. Mějte se krásně, nashledanou.